Co na masz? Life was up. Na ten bar. Hňapí sa. Čo sa dohňapí? Popatrz, Ali! Ali! Ja, a ty wygrywasz pewnie w tej krabiczce, już ja nie mam przegry. A nigdy dostawaj dnes. Tady ta strava je celkem podobná s tou, co si sami lubí ve volné přírodě, tím, že pochází z jihovýchodní Asie. Podaří. Nechce zaostřit, je tam bez stínu. Oh.